Ve čtvrtek odpoledne jsme slíbili hokejovou návštěvu. Ve studiu je tady obránce David Růžička, který patří teprve v 27 letech k nejstarším, ale taky nejzkušenějším obráncům kladenských rytířů. Já tě tady u nás v rádiu vítám, ty jsi přišel z tréninku. Ahoj, jo, byl jsme na tréninku a vyjezdili jsme to únavu. Vyjezdili jste únavu. Za Kladno hraješ bez přestávky už 10 sezon a odehrál v modrobílém dresu přes 300 zápasů, který byl nejpovedenější. No tak asi ten proti tý Olomouci v tý neúspěšný baráži, bohužel. Ty jsi skoro nejstarší obránce v týmu, o rok víc je pouze Kanaďanovi Nešovi. Necítíš se mezi všemi těmi mladěsi tak trochu jako staří? V uvozovkách samozřejmě 27 let. Tak člověk se vždycky cítí mladší, určitě když je s těma mladšíma klukama, zase takový věkový rozdíl to není, takže určitě je to úplně v pohodě. Kladno je na třetím místě tabulky, třetí místo nádhera, v těsném závěsu za vedoucí dvojicí Slavia Motor České Budějovice. Včera jste v nájezdech už po druhé porazili suverénní Slavii. Panuje v šatně dobrá nálada, bylo to v nájezdech? Tak určitě, jako vyhráli jsme na ledě prvního týmu a podali jsme dobrý výkon. Určitě se hokej musel líbit, protože to byl docela fičák. A když se neprohraje, tak je vždycky dobrá nálada. Jak už jsem říkal, obrana rytířů je velice mladá, většině hráčů je okolo 20 let. Přesto jste druhý nejlépe bránící tým v celé lize podle statistik. Vy nahrazujete si to zkušenosti bojovností? Tak určitě musíme bojovat, protože zkušeností máme málo, ale já si myslím, že tady ta liga je hlavně o té bojovnosti a o tom chtíči vyhrát, no. A to zatím potvrzujeme. Zatím rytíři mají chtíč v pohodě za jedna. Myslím, že máme velký chtíč. Když porovnáš týmy v první lize a letošní extraligu, měli by rytíři v této sestavě a v tomto nasazení šanci v extralize? Já si myslím, že by se to asi muselo doplnit o 2-3 zkušenější hráče, ale jako bojovností a nasazením určitě bychom možná i některý předčili. O co si zahrajeme teďka? Já to nechám na to. Kladně Rádio Relax vysílá na frekvenci 92,3. Relax Rádio. Nejlepší rádio ve vašem městě. Kladenský obránce rytíř David Růžička je tady u nás ve studiu, dorazil z tréninku. Máš otlačenou přílbu na hlavě? Nemám. Nemáš. Ne, ty máš zatím na kontě jenom asistence. Kdy dáš první gol? V sobotu, tuto sobotu doma proti Kadani? To vůbec nevím, kdy ho dám. Každopádně si až ho dám, tak se oholím a klidně se nebudu holit dlouho, i když ho nedám a budem pořád vyhrávat, takže mi to vůbec nebude vadit. Kadani je váš příští soupeř v sobotu v 16 hodin ve 4 hodiny odpoledne. Je to taky jediný tým, se kterým jste letos nebodovali. Věříte v úspěšnou odvetu? No, když jsme nevěřili, tak tam ani nechodíme a ta Kadaň hraje výborně, hlavně doma, co jsem koukal, 7 zápasů, 7 výher, ale venku už jsou horší, no, tak je musíme šmiknout tak jako tak. Přesně tak. Ty prý kromě hokeje máš další job a tím je skládání jízdních kol ve speciálních designech. Tak jak to je? Brandon Nash prý od tebe má kolo v kanadských národních barvách. Jo, Brandon chtěl nějaký kolo, aby mohl jezdit na zimák a nemusel autem pořád, no, tak my děláme s kamarádem takhle ze srandy něco, no. A jaký kolo jako? No, spíš skládačky a tady ty starší. Skládačku? No, esku. To starý kolo, jo? No, jasně. A to snad neměl ani přehazovačku, ne? Nemá, to má torpédo dozadu. Rytíři Kladno mají nové webové stránky, už si na nich brouzdal? Musím se přiznat, že nebrouzdal, ale podívám se, protože teď jsem na internetu moc na našich stránkách nebyl. No. Neměl si čas, pořád hraješ. Neměl jsem čas. A ještě řekněme, že si dostal ránu do boku, takže ti přeju, aby se brzo uzdravil. Děkuju a zdraví. Dej si tam pancíř, dej si tam chránič. Asi tam budu se něco dát. Relax. Kladně Rádio Relax vysílá na frekvenci 92,3. Relax Rádio. Nejlepší rádio ve vašem městě.